dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji. Dobrý večer, děkuji, uctivě, dámy a pánové, děkuji, dobrý večer. Děkuji, uctivě, dobrý večer. Děkuji, dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Trošku mě zrušila ta demonstrace za ty byty těch 20 tisíc v Berlíně, který protestují proti tomu, že tam nějaká firma vlastní byty a lidi nemají kde bydlet. No tak to je problém. Demonstrace na to má samozřejmě každý právo. Ale vzrušila mě věta jednoho z těch hlavních organizátorů, který řekl, je to třídní boj, ale my jsme ho nezačali. To mě skutečně vyděsilo, protože pokud někdy někde začne skutečný třídní boj, je jedno, kdo začal. Já jsem žil 35 let v tom, jak to pak skončí. Takže to mě opravdu vyděsilo a všiml jsem si, že taky se stává taková nenápadná proměna. Je samozřejmě lidským právem základním a zásadním a vyspělý demokratický země se snaží uplatňovat, že v rámci lidské důstojnosti musí být zajištěno důstojné bydlení. To znamená, aby jsme nezůstali někdo někde na ulici v rámci tíživý situace, která nečekaně vznikne nebo jakkoliv. Ale důstojné bydlení. A já jsem začínám mít pocit, že se to pomalu přesunuje do toho, že základním lidským právem začíná být byt. Není. A nikdy nebude. Byt je poměrně drahý a náročný statek a v dějinách lidstva nikdy všichni byty neměli. Měli bychom si na to nějak zvyknout. No ale tak z tohoto hnusného začátku přejdeme na daleko příjemnější věc. Jestli víte nebo nevíte, minule tady byla naším milým hostem modní návrhářka Vanda Janda, která byla tak laskavá, že model šatů, který mají zvláštní historii, protože v nich nemohla jít na český olva, protože přesně není vidět, se rozhodla, že věnuje prostřednictvím našeho pořadu nadaci Emil, kde já jsem členem správní rady. To je nadace, která se stará o to, aby handicapovaní děti mohli sportovat. Poprosím paní Vandu Jandu. To jsou ty šaty, které nám paní Vanda Janda jaksi dala do dražby. Ta dražba začne zítra na Aukru. Myslíte, paní Vando Jando, že bychom měli dát nějakou úvodní cenu? Tak moje klasická cena těchto šat, respektive výrobná hodnota je okolo 10 000 českých korun. Takže by som byla rada, keby se to někde takto vyvinulo. Tak začneme 10 000, že jo? Tak prosím vás, dámy a pánové, tyto šaty s pozorovnou historií od vynikající návrhářky Vandy Jandy. Od zítřka na Aukru můžete si je koupit od 10 000 nahoru kam jinam. Děkujeme. Já moc děkuju.